co jako teď? Co jako teď? No nemáme volej. Vole, my nemáme volej. To... Vole, tak počkej, volej nebo olej? Vole, my nemáme volej v tomhle. Tak dajme backhand, když nemáme volej. Já chci backhand. Tak řekněme, že Michale nám poučí. Ne, poučí, to není ani slovo. Poučí. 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 Pozor, nebo, lebo to už jede smerem nedobrým. Žiarlím teraz a myslím, že aj Danielka trošku žiarli, lebo my sme aj chceli ísť nový videoklip na pesničku non-stop. Nemôžeme spraviť remake. Snubie, že tam môže behať. A ja vlastne všetci tí, čo sme ti ťa púšťali pred zápasmi, hej? Ano, ale vlastne aj Rogera tam dáme. Podívej, my muzikanti to ďaláme tak, že když si bereme spievačku do studia, tak samotnou, rozumíš? Oh yes. Takže sorry, Roger. Konečne niečo mám väčšie privilegie, ako Roger. Výborne. Písnička non-stop, vlastne pôvodne jí přinesl, to je písnička, ktorú napsal Zdenek Barták, což je autor filmových hudby. A přišel s písničkou non-stop, že to bude písnička do toho mluví v kapse, kde hraje saxofonista Lukáš Hanculík, hlavní roli, a jestli bych ji nenaspíval. Pan doktor Janeček tehdy měl rozhodovací práva a slovo a řekl, že to není žádný hit a že to dělat nebudem. No a já jsem tajně se Zdenkem Bartákem tu písničku natočil a s panem režisérem jsme se dohodli, s panem režisérem Jaroslavem Soukupem, že ji tam dáme bez souhlasu Františka Janečka. Takže Franta o tom nevěděl, načež byl film, byli jsme pozvaní na premiéru a tam zazněl non-stop na závěr. Franta se mohl zbláznit, ale my jsme druhý den hráli v Karlových Varech dva koncerty. Si nedovedli představit, jak řvali a skandovali děti non-stop, non-stop, non-stop. Až Franta se takhle rozklepal a museli jsme během těch dvou představení tu písničku rychle naskoušet a večer jsem ji musel zpívat. Franta se pak omlouval a říkal, tak to se nejde, to je mega hit, tak to se omlouvám, pánové. Proč myslíš, že to má takovou energii, ty slova, alebo ten rytmus, alebo kombinace? To je i s tím filmem a to všechno dohromady, ono to všechno vznikalo strašně jako pod šťastnýma hvězdama. Všechny ty písničky, to byly i Disco příběh, nebo Láska z pasáže, tak všechny ty filmové věci mají strašnou sílu. Jak melodickou, tak vlastně i tu dějovou. A taky vznikaly prostě těm filmům, že jo. A Disco příběh ten se navíc točil tak, že se vlastně vždycky jsme se sešli s panem režisérem, on řekl, jak by chtěl, aby ta písnička měla vypadat. My jsme ji napsali, já ji naspíval a pak teprve na ní točil film. Wow. To se dělalo úplně obráceně, což u filmu není vůbec zvykem. Většinou se filmová hudba píše až na hotový film. Ja mám pocit, že to je proste akože niečo medzi nebom a zemou. Ako tento pána dvorčí?
poslání. Pokora. Co se k tomu dá říct? To je z hůry dáno a to se nedostává za jako jen tak každému, že jo. To je štěstí. A člověk musí být strašně pokorný a vděčný. Tam nahoru. Tak půjdeme do studia se podívat, ne? Můžeme? No? Oh, tak dnes máme jaký šťastný den. Nikdy tam nesmí ani moje žena. Když přichází idea a preruší se to tak, už potom... No, to je úplně špatně. To jako, když mi vleze do muzy, tak to... Někdy se stane, že mi napadne něco v autě, tak mám rychle diktafon, tak si rychle naspívám tu melodii. Čiže v autě, keď tě něco napadne, šprinty do studia a... Mm-hmm. Aha. To zapomeneš. Nebo nejhorší je, když spíš. A napadne tě něco v noci a řekneš si, to mám ráno. Už se nestalo. Už jsem neviděl druhý den vůbec nic a byl tak naštvaný. A od té doby, když mě něco napadne, moci náhodou, letím do toho studia, prostě třeba 3 ráno, a musí se aspoň natočit, jenom upíhat na prostě ten kousek. To je jako, když jsi připravená na forehand a teď to chceš změnit na backhand. Ale víš, no, ten mi neujde počas noci. No to je mi jasný, no, tak ale honěj se ti taky myšlenky, když máš třeba nějaký důležitý. Ježiš, že nebo když no, jsi měla nějaký důležitý zápas, tak mi neříkej, jestli v noci o tom nepřemeš. No to je. Hovorí se, že muzu nesmíme urazit, že? Přesně tak. A keď přijde, tak treba být připravený. Tichučko šuchám, co máme robiť. Připravený a hned to využít. Jo. Tak my tichučko šuchám, máme hned využijeme tu příležitost, že si povedal, pojďme do štúdia. Tak pojďme potichu, aby jsme nikomu nepovedali. Nikomu nepovíme. To vzniká. Tohle je ta místnost. Wow. Je to všechno. Ne. To...